Tak nazdárek lidičky, já vás vítám dneska na lososovačce na dnešním díle stíracích kartic a jdu si tady otevřít jenom Facebook a jdeme na to sakramensky rovnou vletnout. Máme dneska 34 losů, máte tam vystřelenou predikci, kdo si chcete vsadit na celkovou výhru, máte tam nějaké rozmezí, takže si můžete vsadit. A jinak nazdárek to jde, Ivetko, Blanek, Karios, Čágo, Péťo, Evelinko, nazdárek, nazdárek. Čáko, Chasey, Jokerko, nazdárek, ahoj. Tak, super, já to tady povotvírám, ještě tam máte teda 2 minutky predikci a já to tady jdu zatím pouhejbat a jdeme se sakramensky rozjet. Máme dneska přes 30 losandíčů, tak ať to tady hezky odsejpa. Tak, Facebooka mám připraveného. Nazdárek, Jeriko. Tady jsi poprvý. No, bohužel jsem se moc lidí nehrne, no. Ty losandíče nikoho extra nezajímají. Takže já to tady pouhejbám a jdeme na to vletnout, ten si to tady rozdělím. A to tady mám pěkně, ty jsou za 50. Tak, 50, 50, 50, 50. Tak. A Jeriko, už je každou neděli mám 2 streamy, vždycky o 6 losy a potom po 8 hodině Apollo. Mám úplně každou nedělu právě. To bereš za boďák, jenom má za MMBčka, že jo, takže tady na to využíváš i právě. Tak, beru mincu tady a jdeme sakramensky na to, takže první. Chaseáku po streamu, většinou teďka to dám mezi, tady po tom streamu to dám stahovat a až odstreamuju večer Apollo, tak to dávám nahrávat na YouTube. Takže nějak asi v ranních hodinách, to je většinou na tom na YouTube. Jinak teda čáko všichni, kdo jste tady naskákali na zdárek Lukáši. A jdeme na to vletnout teda. Jo, ty myslíš jako video s losama, jako do série Stírám pštrosy? No kamaráde, to se musím vrhnout, mám tady losy asi za 8000 na natočení, takže se na to musím vrhnout, no. Ale co nejdřív, kámo, už to chci sám mít z krku, protože se mi to tady nahromadilo docela. Nazdárek Hani Stojda, tak predikci máme ukončenou, jdeme na to vlétnout. První tady mám Ivetku. Super zlatá rybka jízda, jo. 3, 4, 5, 6, 7, 8. OK. 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Takže 6 zlatavých rybíc hnedka na rozjezda pro Ivetku, jo? To bude teda jízda. Tak doufám, že tady něco potkáme, Ivetko. Držím palcoše. A jdeme na to vletnout. No, Chasey mám tady. Mám tady perly za 2 kila, mám tady... ty krásu, ani nevím, co tady mám za 2 kila ještě. Perly, ten mega cash tady mám a... A ještě něco tam mám po 10 kouskách za 2 kila a pak tady mám na jeden speciální díl, kamaráde, to budete čubrnět, jsem nazbíral totiž. Tak, jdeme na to, Ivetko, začínáme teda 8, mám to pěkně odzadu, jak jsi to vybral, já to hodíme akorát trošku níž, ať to vidíte lepšejc, to máte lepšejc zavostřené losandíč, tak je to bude lepšejší. Tak, jdeme na to, první teda 8, držím palcoše. Tak, 11, 21, 15 a 14 jdeme hledat. Palmice, tak to pojď třikrát, 41 nechceme, 36, pěkné, hnedka na prvním lose máme hit. Super, 23, pojď ještě něco, 30, nechci. Druhá palmice, tak ještě jednu DL, 17, nechci. 6, taky nechci. 5, tu nemáme. 38, taky ne, 35, taky ne, autáka chceme ještě dvakrát. 42, nic a sakramensky. Takže 2 palmy, 2 autáky, tam to bohužel nevyšlo, ale 15 máme. Takže aspoň něco hnedka na prvním, jdeme ještě na druhou, třetí se podívat. Tady máme perlu, delfína, kotvu. Tady se hledá hvězdice, takže tady nic a tady hledáme koníka. A máme delfína, perlu a kraba. Takže bohužel v obrázky už nám nic nepřinesli, ale 15 teda máme a pod ní... Navrátilce, takže aspoň něco, no. Aspoň první se sám zaplatil grázel, takže první vratečka, Ivetko, dávám zatím na stranu, jinak do predikce máme teda 100 už do výher a jdeme na druhou rybicu, ta má teda číslo 6,
Já jsem tady přeskočil sedmičku, ale nevadí, to budu brát, tak to tady, jak jsem to tady naházel. Takže jdeme na šestku a nazdárek Mike Spike. Jdeme na to. Tak, 7, 34, 44 a 27 jdeme hledat. Pojď, troječka, tu nemáme. 14, tu taky ne. 40, bohužel. 30, taky nic. Dvoječka, ne. 22, tak to taky ne. 25, bohužel. 18, ne. 17, taky ne. 45, o jeden, škoda. 49, nic. Osmička, o jeden. 19, není tam. 26, o jeden. A desítka, ta tam bohužel není. Takže z numer teda nám neskočilo nic. Koukneme na obrázky, tady máme kolo, loď a delfína. Takže bohužel, a tady máme kotvu, kolo a mušli. Takže bohužel, Livetko, tady se nám na šestce teda nezadařilo. Ani obrázky, ani numera. Takže zatím házím na stranu, na nevýherní. A jdeme na další, to je teda Lucky 7, který jsem přeskočil. Tak uvidíme, jestli to bylo znameníčko. Je tam něco mlaskne hezkého, jdeme se na to podívat. Tak, 15, 37, 17 a 12, ale to je hrozný, jak ta kamera ty losy zavostřuje. To je masakr. Čekaj, já to tady zkusím ještě, když to nedám na auto. To bude tmavší to trochu, ale nemělo by to tak zavostřovat pořád. Tak, 15, 37, 17 a 12 jdeme hledat na Lucky 7. Uvidíme, tak palmica, osmička, není tam. Troječka, taky ne. Devítka, bohužel. 41, nic. Jedenáctka, o jeden. 22, není tam. 48, taky ne. 14, bohužel o jeden. 13, taky o jeden. Grázle, 31, nic. Auťák, nic. 46, ne. 5, taky ne. A 18, sakramensky o jeden. Takže z numer teda nic. Tak to je lepší, ne? Aspoň to tolik nezavostřuje, on to je trošku tmavší, ale aspoň to tak nelurví ty barvy. Tak koukneme ještě na obrázky. Tady máme kolo, delfína a perlu, takže tady bohužel nic. A tady máme mušli, kolo a loď. Takže bohužel taky nic. Takže Ivetko, tyjo, jak jsme tak hezky začali, jako nebo hezky, měli jsme aspoň něco hnedka na prvním, tak teďka další dva teda nic. Bohužel hážu na stranu, nazdárek Ragnarok, ahoj. Čau, Gojituš, ahoj, ahoj. Tak, jdeme teda na další Ivet, další teda má číslo 4, tak uvidíme, jestli tam plave něco hezkého, nebo ne. Tak, 39, 43, 36 a 16. Jdeme na to, 49 nechceme, 35, o jeden, jaj. Palmica nechceme, 13, krásná, ale nemáme. 29, nic, 38, jaj, o jeden, sedmička, nic, 43, pěkné. Tak tady máme dnešní druhý úloveček na rybici, 43 je naše, 25, není tam, auťák. 42, o jeden, 17, o jeden, 22, ne, 28, taky ne, a palmica sakramentský, tu máme jenom dvakrát. Takže tady máme aspoň teda jedno numero. A co to bylo? Co to bylo za číslo? Ježišmarja, co jsme to hitli? No tady nic nehitli. Ježiš, jsem to, jo, 43, už jsem se z toho byl nějaký zmatený, člověče. Tak, 43 máme, jdem na obrázky ještě. Tak, loď, delfín, krab, tady nic. A tady máme loď, delfína a perlu. Takže obrázek taky nic. Obrázek taky nic, takže jenom to numero, teda 43, kde máme. Sakramenský zase navrátí lec, no tak. Aspoň něco, ale teda to je bídoška, teda 2 ze 4 výherní a dvakrát jenom vratka. Takže nic moc, ale dávám teda k druhýmu kilíčku zatím. A ještě dvě nás čekají. Jedna z nich má číslo 5, tak na ní hnedka vletneme. Doufám, že aspoň ještě něco potkáme, aspoň 3 kilo nebo tak.
Tak, 46, 24, 49 a 11, tak po 4 a 2, co? Pomlaskat, 44, no nechci. Dvojka, taky ne. 27, bohužel. 19, není tam. 31, ne. 25, jaj, o jeden. 47, taky o jeden. 23, zase o jeden. 40, není tam. 41, taky ne. 35, bohužel. 33, ne. 17, taky ne. 16, bohužel. A 45, to je sakramensky o jeden. Tak si grázlíce, rybo. Tady máme kolo, kotvu a kraba. Takže tady nic. A tady máme perlu, mušli a delfína. Takže bohužel teda tady vůbec nic. Ani na číslech, ani na obrázkách. Sakramentské ryby. Tak hážu na stranu a jdeme na tvůj poslední teda výběr, což je teda rybica s číslem 3. Držím palce, ať tam ještě něco mlaskne. A jdeme na to. Osm, 33, 35 a 49 jdeme hledat. Pojď, auťák. 47, ne. Druhý auťák, no tak pojď, ale ne, asi automobila chceme. 48, o jeden. 14, ne. Sedmička, o jeden. 29, bohužel. 13, nic. 17, taky nic. Čtverka, bohužel. 12, ne. Devítka, o jeden, jaj. 23, ne. A 38, sakramenský, taky ne. Aspoň ten auták tam mohl stříknout, ne. Jaj. Čágo Fajfka, Čágo Varuško, ahoj. No jo, no. Moje nejvýhra je, kámo, 6000, toto stírám skoro 2 roky už. Mám tady dvě plný krabice nevýherních losů, tak skoro možná za 500 000, no. A našel jsem 6 litrů nejvíc, takže mě o tom nemusíš povídat. Ale Ivetko, teda tady na numerech nic, koukneme ještě na obrázky. Jestli náhodou tady máme perlu, kotvu, loď. Takže tady ne, a tady máme kraba, kolo a delfínoše sakramensky, takže bohužel teda ani na tom posledním nic nebylo na grázloj. Nedá se osvítit. Musím hodit teda na nevýherní, takže z 6 rybek, co jsi tady brala, jenom dvakrát vratka, no. Nic jinačího, to je teda dost slabost. Dvě vratečky z 6, ale bohužel Ivetko, no, taková je pštrosandíčová realita. Nedá se osvítit. Takže dneska takhle a jdeme na dalšího. To je teda Pavlis a ten bere zase perlí jízdu. No tak, vy jste se na mě domluvili dneska. 11, 14, ok, 11, 14, co tam máš? 21, 22, 28. 21, 22 a 28. Tak, sakramensky jdeme na to. Z ryb tady přesedláme na perlice. A to dám tady na stranu a jdeme to brát. Takže první beru teda s číslem 11 Pavlis. Držím palcoše a tady něco vlétne, když bychom se podívali aspoň na perličku tady. Když už. Pojď na nás. Tak 14, 19, 34, 50 a 25. Pojď. 35, no to jsem nechtěl, mám 25, ne asi. 18, tak to je o jeden. 13, krásná, ale o jeden. 31, bohužel. 23, taky nic. 26, ne, o jeden. 49, taky o jeden, jaj. 16, nic. 43, nic. 29, ne. 21, taky ne. 46, bohužel. 27, o 2, osmička, bohužel. 20, ne, o 1, 45, není tam. 10, taky ne. 4, taky nic. 32, o 2 a 24, a to je o 1, no tak. Co to je dneska zase o 1 jízda nějaká tady? Takže bohužel z numer nic, koukneme ještě, jestli tady najdeme mušlu. Tady máme koníka, kolo, rybu, kraba a delfína. Takže bohužel ani mušlicu jsme nenašli. Takže na první perlici jsme našli klasické podvody. Jdeme se podívat na druhou.
Ta má teda číslo 14, tak uvidíme, jestli to bude lepšejší. Doufám, že jo, sakra. Doufám, že aspoň někde něco najdem. Tak, 22, 12, 20, 16 a 33. Jdeme na tebe, sedmičku nechci, 50, taky ne, troječka, bohužel, 17, o jeden, škoda, 47, ne, osmička, taky ne, 18, no o dva, 14, taky o dva, 27, ne, 25, taky ne, 24, taky ne, sakra, 9, ne, 6, ne, 37, ty grázlice už naval něco, 36, taky ne, 32, jaj, tak to je o jeden pro změnu, 30, nechceme, 43, taky nechceme, 46, tu už vůbec nechceme, a 38, a ta je nám úplně k ničemu, sakramensky, takže numera nic, koukneme ještě na lasturky, nemáme koníka, hvězdici, loď, kolo a kotvu, takže bohužel, ty krásko, to je dneska jízda jako obvykle, teda koukám zatím. Takže Pavlis, druhá perla, taky nic, sakra, házím na stranu. Jdeme na třetí teda, ta má číslo 21, tak snad už tady něco vymlaskne, panenko Maria. Šílenost jedna, karticovitá. Tak, 3, 15, 33, 10 a 12 jdeme hledat. Pojď, 50, nechci, 23, taky nechci, 45, ne, 40, ne, 19, taky ne, 48, bohužel, 24, není tam, 46, nic, 43, nic, 25, nic, jaj, 9, o 1, 20, není tam, 21, taky ne, 22, tak co ti je, ale není tam nic, dvoječka, o 1, 35, o 2, 28, ne, 49, ne, osmička, taky ne, a 26, taky ne, no tak to je úplně extra jízda dneska zatím teda jako. Tak, koukneme na mušlice, tady máme delfína, loď, kolo, koníka a kotvu, takže třetí nic, panenko Maria, třetí nic. Já už se picnu normálně, ne, asi. No, normálně perlo a sturkovitá, to je hrozné. Třikrát nic v řadici, jdeme dalej, teda číslo 22. Tak pojď už, ale ty musíš normálně perlu, dělej, okamžitě chci tady, po tobě, navalit. Šestnáct, osm, devět, 46 a dva, tak dělej už něco. 23, není tam. 35, taky ne. 26, bohužel. 29, ne. 45, o jeden. 41, ne. 36, taky ne. 19, bohužel. 42, ne. 28, taky ne. 4, jaj už ale, 5, není tam, 17, o 1, 33, bohužel, 39, taky ne, 11, ty krásu jedna, karticovita, 30 taky nic, 24 taky nic, 27 taky nic, a 3, a to je o 1, no tak, a to je o 1 jako, ty kartico jedna. Tak co to je za jízdu jako, hvězdice, ryba, loď, delfín a kotva, no tak Pavlis, kámo, co jsem to já nakoupil a ty vybral, panenko Maria, co jsme to udělali společně, šílenost, čtvrtá perla v řadě nic, a jdeme na tvůj poslední výběr teda, to je číslo 28, a pojď aspoň ty, panebože, jako to bude z pěti perel jako nic, jo. 28, 16, 38, 5 a 33. 44, ne. 34, o 1. 7, není tam. 22, ne. 9, taky ne. 30,
o 2, 39, o 1, 29, o 1, 41, ne, 13, ne, 1, taky ne, 32, jaj, zase o 1, 43, nic, 15, o 1, aha, 26, není tam, 12, taky ne, 11, to už vůbec ne, 31, tak to je o 2, 50, tak to si děláš srandu, a 40, tak to je neuvěřitelný. Tak jako to je docela masakr, ale tak tady máme teda nic na čísle, koukneme ještě na lasturky, tady máme delfína, kolo, rybu, hvězdici a kotvu. Panenko Maria Pavlis je ohromná, tak to je totální šílenost, protože z pěti, kde Hani nebylo 36? Kde mělo být 36 na té předchozí? Nebo co? Nebo tady 36, to nemáme ani tady, ani tady. 36. 36 máme tady, no, ale nahoře ji nemáme teda. Snad jsem nic nepřehlíd teda, když tak skopete, to mi je jasný. Takže Pavlis teda bohužel z pěti perel teda pětkrát pšovec do naší kapsice. Musím to celé vyhodit. A tobě musím sebrat všechny boďáky, co jsi tady narval do toho, no to je masakr teda. Takže aktuálně jsme setřeli teda 6 rybek a 5 perel, takže 11 losů a z toho tady máme 2 výherní a oba dali jenom vratku. No tak to je rozjezd dneska. No bude určitě jízda i večer na tom hornu, ty krásu, když to vidím. Tak dalšího tady mám Gilmáčka, no a ten, aby nerušil partu kamarádskou, tak tady bere dalších 6 losů, jo. To si děláš srandu, kámo, to je rozjezd tak svině tohle. Tak, dalších 6 rybiček pro Gilmáčka teda. Tak to jsem zvědavý, jaký rybičky nabral. 31 až 36, takže ten konec jakoby. 31 až 36. OK, jdeme na to. 6 rybek pro Gilmáčka. 6 rybek pro Gilmáčka. Tak Gilme, jdeme na to. Doufám, že tady jsi vyhledal zase nějaký full housek minule. Tak, první beru teda 31 a jdeme to rozjet. ...20, 27, 39 a 47, jdeme hledat, 19, nechceme, 8, taky ne, 25, o 2, troječka, bohužel, 42, ne, 41, taky ne, 34, ne, 36, ne, auťák, palmica, 6, bohužel, 5, taky nic, 2, bohužel, 44, ne, a 35, a to tam taky není, takže na numerech jsme nehytli nic, koukneme na obrázky, tady máme kotvu, kraba a loď, a tady máme teda loď, pěkné, tady máme koníka, a tady máme delfína, takže ale koníka jsme našli, takže tady máme první obrázkovou výhru na rybce, a hnedka na prvním losandíči, co jsi vybral, tak něco máme, a to jest... Zase vratka, já se pícnu normálně losandíčová nesmyslnosti. Takže teda první los kilometra vratečka, takže zatím jsme na nule, jdeme pokračovat. Druhá rybice má číslo 32 hnedka, mám to postupně, jak jsem to tady nabral, tak jdeme na to. 12, 39, 14 a 44, pojď, 40. No to ne, to nechci. 13, no to si tím máme 12, 14, ne? Oj, 48 nic, 49 nic, 34 nic, jednička, bohužel, 37, o 2, 38, tak to už je o 1, boj 39, jaj, 27, 6, taky nic, 30 až, ne, 4, ne, 33, taky nic, 10, o 2, a 41, bohužel, teda taky o 2. Takže z numernic tady. Tady máme loď, kolo a perlu, takže taky nic. A tady máme mušli, perlu a loď. Takže bohužel tady ani obrázky nezachránili. Takže jeden výherní, druhý nevýherní zatím. A jdeme dál, ještě tady 4 rybky máme.
Další má teda numero 33. A Kristovi léta rýbka. Pojď do nás. Jdeme na to. Devítku nechceme, palmice chceme 3. 32 nic, 48 nic, dvoječka nic, 28 taky ne, 44 nic, 8 nic, pětka, o jeden, škoda, 19 o dva, jednička nic, 16 o jeden, 22, bohužel, 34, zase o jeden, a 31 a tam teda není nic. Takže z numer teda bohužel, koukneme na obrázky. Tady máme kolo perlu kraba a tady máme perlu delfína a mošly. Takže bohužel teda, to máš dost podobné jaký vetka, tyjo, na prvním osandíči vratka a potom nic. Takže rybky jako dneska uplavaly, to vypadá spíš. Takže třetí nevýherní rybica, ne, druhá nevýherní rybica. Teda jednu máme výherní, dvě ne. A jdeme dalej, další má číslo 34, další rybíca z rybníka. Tak, 22, 26, 5 a 40. 32 nic, 45 nic, 18 nic, 20 až o 2, 24 o 2, 11 nic, 14 nic, auťák. 29, 35, to je taky nic, 15, bohužel, 43, nic, 3, o 2, 41, o 1 a 9, a ta tam bohužel není teda, takže z numer zase nic, grázlice ty rybky dneska, to je strašné, tak tady máme kotvu, mušli, kolo, takže taky nic, a tady máme kotvu, mušli a delfína, takže taky nic. Tak, na prvním vratka a pak třikrát nic teďka, to je zase šílenost, ty kráso. Tak zase nic házím na stranu a jdeme dalej, teda další, tady mám 35, takže jdeme na ní. Pojď už něco, rybo, pane bože. No, 45, 11, 13 a 33, tak pojď 13 to tady rozbít, sakra, o tím to okázat. Zájezdy, 39 nechci. 21 taky ne, 18 ne, 42 ne, auťák, druhý zájezd, 37 ne, 20 jášek taky ne, 26 bohužel, 44 o 1, 35 o 2, 40 nic a 46. Ani ta 13 se nám nepřijde okázat prostě, jaj, to je dneska extra štílený úplně. Tak tady máme kolo mušli perlu a tady máme perlu mušli a delfína, takže další nic do sbírky, ty kráso. To je nesmysl teda úplnej. To je fakt nesmysl. Tak další na nevýherní a jdeme teda Gilme na poslední tvůj výběr, bohužel. A to je teda 36, tak uvidíme. Doufám, že tam ještě aspoň něco šlehne. 38, 31, 19 a 11, jdeme na to. 25 nic, auťák, 41, ne, pěkné. Tak vidíš to, aspoň jednu rybku jsme ulovili. Ivetka jich brala 6, ty jsi jich bral 6, takže stíráme 12. los. A poprvé máme aspoň rybku, ty krásko. Pojď ještě něco přihodit, 21, 27 nechci, 33, taky nechci, 7 nic. 42 nic, 22 taky ne, auťák, 9, bohužel, 10, o 1, zájezdy a 37, já to je o 1. Takže koukneme ještě na obrázky, hej, rybku máme, ale koukneme ještě na celý, tady máme teda perlu, delfína a mušli, takže nic a tady máme kolo, delfína a kraba, takže bohužel přes obrázky už tam nic nemlasklo, ale tady máme aspoň nějaký obrázek a to je rybka a pod ní to si děláš kozy už dneska. Ach jo, takže Gilme, seš na tom úplně stejně jako Ivetka, prostě 6 rybek a z toho dvě výherní a dvakrát vratka.
Tak to je masakr teda. To je masakr. No jo, no, nedá se svítit, jako. Sami jsme to viděli všichni, že? Tak chytil si na koníkovi a na rybce takhle, no. Jediný dvě věci, bohužel, no. 400 ve výhrách po setřených 17 losech, jo. Takže ze 17 stovek tady máme 400. To není ani čtvrtka, panenko Maria, zpátky. To je fakt masakr, jako. Masakr, masakr. Tak dobrý, já to tady zajistím nevýherním begem už, jako, že už je docela bedžík. I nevýherních losandíčů, takže jako docela dobrý. A jdeme dále teda. Nejsme ani ve třetině, nebo jsme tak ve třetině teďka, no. Nebo v polovině. V polovině jsme cca na losy. Tak dalšího tady mám teda poručíka Kolomba a ten bere zlatou rybku s číslem 25. OK. Zlatá rybka 25, jdeme na to. Jdeme na to. Tak, držím palcoše poručíku, ať to tam vlétne. Tak, 3, 22, 17 a 35, jdeme vyhledávat. Po 49, tu nechci, 34, to je o 1, 41, nic. Zájezd, nic, dvoječka, o 1, 12, nic. 45 nic, jednička nic, jedenáctka nic, 25 nic, pětka, bohužel, 26 ne, 37 o 2, druhej zájezd a 39. Takže bohužel na numerek zase nic, koukneme na obrázky. Pěkné, tady máme hvězdici, tak aspoň něco. Tady jsme ještě nenašli, no, hvězdici dneska, takže super. A pojď koníka k tomu. Kotva, delfín a mušle. Takže bohužel, ale aspoň jsme našli ve druhé gamesce, teda hvězdici dneska na rybce. Takže se jdeme podívat, co je pod ní. Pěkné, tak aspoň ne, konečně kilčo jenom zpátky, ale aspoň 2x nám tady vlétly. No tak vidíš to, poručíku, než tady kilíčko do plusu, jsi dneska první člověk, co nechal něco vlétnout do plusu. První los, co se tady otočil do plusu, takže paráda, aspoň něco. Takže můžu hodit na výherníku pizzu a máš tady kilíčko do plusa. Přága mi klik. No já chci taky zájezd, ale kamaráde, tomu já už nevěřím. Jako, co si myslíš? Víš, kolikrát už jsem měl třeba první dva symboly R-ko, jako na rentiéroj, nebo takhle dovolenou a auto a... Já jsem to v životě neviděl ani na obrázku, že by to někdo vyhrál. Takže tak. Jdeme dál, dalšího tady mám Ragnaroka, ten bere teda perlu za kilo číslo 27. Jdeme na to, 27. Tak, 27 perlíca, jdeme na to, Ragnarok. Jediná vítězná perlíka, jako máš, kámo, docela šanci, si myslím, no, Pavlis tam vystřelil jich pět, teda nevýherník, takže máš docela šanci, si myslím, teďka něco hitnout. Držím palcoše, jdeme na to. Tak, 39, 12, 16, 17 a 6. Pojď, 8. No, ty děláš srandu, dícu, ne? Nedělej, 23 nic. 13 tečka o 1. 15 taky o 1. 19 o 2. 33 ne. 42 taky ne. 20 až, bohužel, 36, ne, 47, taky ne, 21, bohužel, sedmička, jaj, o jeden, trojka, nic, čtverka, taky nic, 48, ne, 37, o dva, 35, ne, 34, taky ne, 14. Jaj, zase o 2. A 41, to je taky o 2. Tak, na numerech to nevypadá, Ragnarok, že bychom něco zvládli. Takže jední lasturka, no, že by nás tady překvapila. Hvězdice, kotva, krab, kolo a delfínoš. Ragnaroku, ohromná, musím tě zklamat, ale prdy. Lasturkovité prdy nás tady podělali. Takže bohužel musím hodit na nevýherní kupicu ke všem ostatním perlám. Zatím jsme dneska neviděli na perle ani výhru teda. Takže masakr docela, no. Bohužel tak a jdeme dál, dalšího mám Kubína a ten bere taky perlu, jo.
Ten bere taky perlu, 26, tak to je hnedka před tebou. Takže Kubíno další perla za Kilčo a s číslem 26, teďka 27 teda nebyla. Výherní, takže jako má šanci teda něco hitnout, ale když dneska ty perle vidím, tak teda si nejsem úplně dvakrát jistý. Ale jdeme se na to podívat. 35, 24, 39, 32, 48 chceme najít, pojď. 49, no jasné, o jeden, aha. 40 taky o jeden, pecka, 9 není tam, 18 bohužel, 2 taky nic, 23, no tak to je o jeden, jasné, že? 20 není tam, 37 o 2, 3 není tam, 8 bohužel, 29, ne, 25 taky ne, o jeden, 47 taky o jeden, 30 ne, 17 ne, 43 ne, tak co ti je, 41 nic, 13 nic, 33 nic, sakra, o jeden a 36 taky o jeden, no tak. Tak co to je za úlet tohle, ale kolik jsme jich tady už setřeli těch perel a nic, jakože nic prostě. Dělej lasturko, otevři se a vyfoukni něco. Fokej. Není tam nic, no tak. No tak Kubíno, ani na tobě se teda štěstina neusmála, bohužel teda další nic do kapsice tady z lasturky. Lasturkovité prdy tady na nás létají jenom. Bohužel no, co se rád dělat. Dalšího tady máme teda Pavla, ten bere 2 rentiery zapade. A to číslo 3 a číslo 6. Takže vezmeme troječku, vezmeme šestečku a jdeme to setřít. Takže Pavloš, beru první teda s číslem 6 rentier a jdeme se na to vrhnout, takže držím palcoše. Ježišmarja, jsem to vzal špatnou stranu. Tak, 33, 34 a 7 jdeme hledat. Pojď, 20 nechceme. 7, pěkné Pavle, takže hnedka druhé numero je naše. Paráda, pojď ještě přihodit. 19 nic, 10 nic, 40 nic, 43 nechceme, 23 nechceme, 31, ne, 22 nic, 13 nic, Rčko, 27 nic, 34, pěkný, tak tady máme i 34, takže dvě výhry, takže to budeš minimálně na nule jako tady, no. Mělo by to zaplatit i ten druhej. 25 nic a 46 taky nic, takže nebo by tam mohlo být Kilčo. Takže pod sedmičkou máme pádlo a pod 34 máme taky pádlo. Takže zatím 50 v plusu, kdyby se ten druhý aspoň udržel, tak by ti ten plusák mohl zůstat, ale kdyby tam nic nebylo, tak seš aspoň na nule. Takže se na něj jdeme podívat, ten má teda číslo 3, jak to na něm bude vypadat. 28, 9 a 24, 30 je o 2, 35 nechceme, 34 taky ne. 8 o 1, 17 nic, 49 nic, 33 taky ne, 47 ne, 12 ne, 32 ne, 29 o 1, škoda, 43 nic, 13 nic, 39 taky nic a 44 bohužel taky nic. Takže tady už bohužel nic nepřiskočilo, ale ten první tě ho zaplatil, takže Pavle, ty seš na nule. Ty seš teda na nule, tady můžu hodit tady ten na nevýherní a tady ten teda s Kilčem hážu na výherní. Takže aspoň něco už tady máme dneska, jednoho člověka na nule a jednoho v plusu, no. Jinak teda extrémiš nic. Tak dalšího tady mám teda Bohise, rentier za Kilčo s číslem 12, jdeme na to. Rentier. Tak, 12. Píď ho tam, šlech ho tam. A jdeme tady si pro naši renticu konečně. Už to vidím. Tak, 12. rentieroš. Bohy, zdržím palcoše. Jinak čágo, koukám, že seš tady. A jdeme na to. Tak, 15, 44, 46, 19 a 37. Pojď, 12, není tam. 20, taky ne, o 1. 31, ne.
35ka. Ne. 14ka. O jeden, škoda. 38. Ne, taky o jeden. 26ka. Ne. 33ka. Bohužel. 10. Ne. 4ka. Taky ne. 25ka. Ne. 13. O dva. 29. Ne. 2ka. Taky ne. 34. Bohužel. 8ka. Není tam. 43ka. O jeden. 47. O jeden. Jaj, dneska. 18ka. O jeden. 48. No, to už je o dva, už jsme se vzdálili. 42ka. To je taky o dva. 1ka. Bohužel. 45, to je zase o jeden, jasné. 27, taky ne. A 41, bohužel. Takže Bohis, rentice nám nevlétla. Grázl, jeden grázlovitá to je. Nedá se osvítit. Musím hodit na nevýherní kupicu, která už je dneska tyho fakt extrém. Ještě teda dneska to jede. Dneska to jede petelice. Tak, to byl teda Bohis. A další tady mám výzvy mojí příjmu Tout ohromný, protože Tout mě tady napsal, že chce cash za 50 korun s číslem 23, ale jak to nevíde, tak se uvidíme v kleci. Takže uvidíme, jestli budu muset vyzvat jeho příjmu a stát se obrovským žampionem, a nebo teda tady něco pomaská. Takže cash za 50 s číslem 23, jdeme na to, to jde. 23čka popelářská. Píc ho tam, šlech ho tam, držím palcoši, ať tam něco vlétne. A pojď mi hop. Tak, 31, 38 a 16, jdeme vyhledávat. Tak, 11, 8, 12, to nechceme, 46, nic, 1, nic, 45, nic, 36, jaj, budu se muset stát zase žampionem, to vypadá. 34, nic, 15, nic, 41, nic, 28, taky nic. Pěkné, pěkné, nemusím vyzvat tvoji příjmu a dokonce tady máme dolárek, což znamená, že bonusové políčko je naše, touďáku. Aha, aha, takhle se to dělá. 27, nic, 23, nic. A 33 taky nic. No vidíš to, vidíš to, vidíš to, aspoň jsme si hitli bonusáka. On tady není, jo, to je grázl jeden taneční. Nestanu se žampionem, Maruško, no. Já Zdárek mal komiks. Takže to jde, co tady nejsi, podíváš se na to ze záznamu. A máš tady? Kilčo, ale dobrý, no, je to los zapade, tak to aspoň není jenom vratka. A i kdyby tam byla nula navíc, tak by to bylo lepší, ale máš tady kilčo, to bude, takže jdeš 50 do plusu a nemusíme se mlátit v kleci, je to dobrý. Je to dobrý, kámo. Takže tak, to bude, jsi dneska druhý člověk, co jde do plusu, takže pecka. Hážu na výherní kupicu, vybral z hezky. A dalšího tady mám teda Peťu Peťulíka, super. A ty tady bereš zase nějakou jízdicu na mě, Peťo. Jízdicu, cash za kilo s číslem 5, ok, cash za kilo s číslem 5, a potom velká černá perla s číslem, to je poslední, jo, to mě tady zbyla poslední perla, no tak to jsem, Peťo, zvědavej teda na tu perlu, poslední perla, ani jedna dneska nebyla ještě výherní a ty si bereš tu úplně poslední, jinou tady nemám. Tak, to je teda velká černá perla, potom super rentier za kilo a tam chceš teda čísla 8, 15 a 17. 8, 15, 17. Takže 8, 15, 8, 15 a 17. Tak, jdeme na to letno, Peťo. Já si to tady hodím na stranu, tak. A jdem na to, tak vezmeme nejdřív tu perlu. A tu jsem teda zvědavý, jestli nám tady něco předvede. Grázlovka poslední, co tady mám. Tak pojď do nás. To je ono, Lukáši, ty perly jako mega mrtvý, tyjo. To jsem si myslel, že ty rybky jako lekly, že? Ale to vypadá to, že lekly a z toho pošly i ty, i lasturky.
ty byly ve finále dost lepší na těch rybkách, tady máme aspoň ty vratky, jako, ale tady jako vůbec nic na těch perlách. Tak 25, 23, 6, 22, 49, jdeme na to, 43 nechceme, 17 taky ne, 21, moj o jeden, 44 nic, 11 nic, 34 taky ne, 7 o jeden, 32 není tam, 29 taky ne, 35 bohužel, 9 není tam, šakra, 15 taky ne, 42 bohužel, 10 ne, 33 taky ne, 45 bohužel, 30 nic, 26 o jeden, 39 taky ne, a 46. A ta tam sakramensky není. No tak na numerech teda nic. Koukneme, jestli Lasturky nám nezachrání perlicovou jízdu dneska. Jinak to je dneska perlicovej lyžař jako těžky. A opravdu, že jo? Loďko, Lokotva, Hvězdice a Krab, takže bohužel ani obrázek nám tady nevlétnu. Péťo, tak ani na poslední perle jsme bohužel nic nepohytli. Zatím dávám na stranu teda. A jdeme na druhý tvůj výběr a to je cash za killčo s číslem 50. Tak uvidíme, teďka se nám na cashi zadařilo zapade. Tak cash by tady, no. Cash by tady, pojď. Cashi větší. Tak, 24, 17, 25 a 46 tady jdeme hledat. Devítka, nechceme. Čtverka, taky ne. Sedmnáctka, pěkné. Pěkné, tak jdeme si pro cash, Péťo. Sedmnáctka je naše. Super, pojď ještě něco. Dvojka, nechci. 30, taky ne. 45, o 1, škoda. 43, není tam. 48, o 2. 29, ne. 47, o 1, jaj, pojď ještě něco. Desítka, nic. 35, nic. 28, taky ne. 5, ne. 37, ne. 41, bohužel, 49, taky ne, 33, nic, 39, taky nic, a 31, bohužel, taky nic. Takže nám bude muset stačit ta 17, říkali tady, na cashovi stovkovém, aspoň něco, a pod ním, jaj, zase navrátilec, no tak, jako lepší než nic, že, ale prostě to je... To je slabotka, slabotka. Tak aspoň něco tam bylo, zatím dávám na stranicu a jdeme se podívat na ty tři rentiéry ještě, který jsi tady bral. Takže první má číslo 17, jdeme na něj, jestli nám tady nevývalí nějakou renti, co? Já jsem neříkal, ne? 36, taky jsem neříkal, 26, ne, 47, tak to je o 2, 13, nechci, 38, taky ne, 21, o 1, 32, ne, 8, ne, 27, taky ne, 1, bohužel, 15, není tam, 34, ne, 17, o 1, 30, ne, 6, o 2, 2, o 2, 9, nic, 44, o 1, 46, o 1, 10, ne, 29, taky ne, 41, ne, 11, taky ne, a 7, a ta tam taky není, no tak, no tak, no tak, no tak. To dneska je fakt šílenost. Takže první rentier nic. Hážu na stranu. Malcomix, jo, já jsem jí tady zahřál, já jsem jí takhle namasturboval, ještě než jsme začali, aby to pěkně svištělo, ale bohužel to nepomáhá, no. Bohužel to nepomáhá. Nazdárek Merplejč. Tak, jdeme teda na další, Peťo, rentier s číslem 15. Jdeme na něj. Tak, 29, 32, 12, 28 a 42. 46, nechci. Sedmička,
Ne. Pětka. Taky ne. 37. Ne. 35. Ne. 41. O jeden. 27. O jeden. 17. Není tam. 21. Ne. 13. Taky ne. O jeden. 38. Jo, nic. 19. Nic. 36. Nic. 25. Nic. 20 až. Není tam. 33. Po jeden. 30. Po jeden. 23. Taky nic. 45. Ne. 34. Po dva. Jaj. Dvojka. Bohužel. 15. Ne. 14. Po dva. Troječka. Ne. A desítka. A to je o dva. Sakramenský, sakramenský. Dneska to je fakt nesmysl, jako tady spí každý 5-6 losů, tyho někdo nic, maximálně vratky. Vratky nějaké, až jsem se s tou málem ublink teďka. Dobrý no, tak hážu na nevýherní a Peťo, jdeme teda na poslední tvůj výběr a to je rentier s číslem 8. Tak držím palcoši, ať to aspoň 2 kilčo hodí nebo něco aspoň. Nebo aspoň něco, sakramenský rentier, už je ohromná. Jdeme na ní. Třicet jedna, 29, 48, 4 a 45, jdeme hledat, pojď. Třináctka hnedka první, pojď, pojď mě říct, že je to dobré znamení, sakra. Osmičku nechci, sedmičku nechci, 23 taky nechci, 42, tak tu taky nechci. 49, kdyby byla o jedno menší, tak ji vezmu. 19, špatná, i když ji Evelinka má ráda, jedničku nemáme, 24 mám rád, ale ona tady není. Tak to je k ničemu. 37, bohužel, 9, tak to tam není, 17, bohužel taky nic, 15, není tam, 26, prdy. 21, bohužel, 46, zase o jeden, ty kartí co jedna, já se tady proškrábu do pekla, nic tam není, 14, nic, 6, o dva zase, dvoječka, zase o dva, 43, zase o dva, 39, nic, 36, taky nic, 40, pa, nic, a 41, a pa, to tam taky není, no to si děláš kozicu, to je špatné, Peťo. Úplně extrémně špatné dneska, máš tady teda z 5 losů jedinou vratku, kámo, no bohužel. Bohužel teda tady ty všechny tři rentiéry i perlicu musím hodit na nevýherní a jediný cash nám tady něco přihrál, no. To je masakr teda dneska. Takže máme 29 losů setřených a z toho jenom 8 výherních, panenko Maria. To je fakt šílenost, ale totálně, totální. To je šílenější než šílený. Tak, dobrý no, to byl teda Péťa a dalšího tady máme koho, kde to je? Jo, Jokerko, super zlatá rybka za kilčo s číslem 29. Číslem 29 a k tomu chceš rentier zapade číslo 9. Rentier zapade číslo 9. Tak, jdeme na to. Jdeme na to, takže Jokerko, beru první rentieroše s číslem 9, držím palcoši, ať tam něco vlétne, jdem na to. Tak, 33, 41 a 22, jdeme hledat. 19 nechceme, 25 taky ne, 39 bohužel, 44 nic, 13 nic, 8 nic, 34, o jeden, škoda, 49, ne, 21, taky o jeden, 46, bohužel, Erko, 9, nic, 7, taky nic, 27, taky nic, a 4, bohužel, taky nic. Takže malý rentier se na nás hodně vypšoknul. Nejenom málo, ale hodně se na nás vypšouknul. Takže ho dám zatím na stranu a jdeme se podívat ještě na rybicu s číslem 29, což je tvůj druhý výběr teda. A jdeme na to. Tak, 22, 31, 6 a 23 jdeme hledat.
Pojď, 39, nic, 45, taky nic, 46, taky nic, 15, bohužel, 30, o jeden, jaj, 43, ne, 24, o jeden, 14, nic, 18, nic, palmica, 38, ne, 5, o jeden, 22, pěkné, aspoň něco, panenko Maria tady vysvícena. Dobré, 22 máme, Jokerko. Aspoň nějaký hit, 32 o 1 a 26 tu nemáme. Takže tady máme aspoň jedno numero, koukneme ještě na obrázky. Jestli něco nepřiskočí, tady máme kraba, loď a perlu. Takže tady nic a tady máme kolo, mušli a delfína. Takže z obrázku už nám nic nepřiskočilo, ale tady jsme měli teda číslo 22. Tak pojď aspoň dvě kilča. Jaj. Tak bohužel no, bohužel jenom ta rybka se opět jenom zaplatila, zase tady vystříkla jenom vratku ze své spod ploutvičky. Takže bohužel jenom tady to, takže minus 50 za toho rentieruši, Jokerko. Jinak tady ta se zaplatila aspoň no. Ale stejně šílenost, ty krásko, zase jenom vratka. Takže tak, a jdeme teda na posledního človíčka do predikce, protože máme teďka setřených 31, jasný, a Evelinka tady teďka bere 3 losy, což je na těch 34, na který jsme měli predikci. Takže, velký mates číslo 10. Velký mates číslo 10. A super zlatá rybka číslo 1. OK, a super rentier číslo 7. Tak, jdeme na to, Evelinko. Hezký jsi tady povybrala, držím palcoše, ať ti tam něco vlétne, začneme třeba rentierušem Lucky 7. A pojď do nás. ...48, 6, 11, 5 a 10 jdeme hledat. Pojď, 35, to jsem nechtěl. 18, taky jsem nechtěl. 22, nic. 21, bohužel. Rečko, 1, ne. 28, ne. 36, taky nic. 44, bohužel. 9, 21, škoda. 2, nic. 33, bohužel. 27, ne. 25, taky ne, 4, o 1, jaj, 17, 17, 17 tam není, 12, o 1, 19, není tam, 46, o 2, 43, nic, 34, taky nic, 16, ne, 20 až, taky ne, 26, bohužel, a 42, a ta tam teda taky není. Tak to jsme nezačali nejlépe teda, Evelinko, bohužel. Čágo Vituš. Takže to musím hodit na stranu, jdem se podívat na rybicu rybicovitou teda. Ta má číslo 1, takže první rybica z hejna, jdeme na to vlétnout. Tak, 49, 16, 43 a 30. Jdeme vyhledávat, Chase, díky za podporu, koukám tady, Jitušce kupuješ předplatný, takže díky za ní i za mě. A my jdeme na to teda. 42, tak to je o 1. 7, ne. 6, bohužel. 16, pěkné, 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 tak tady něco máme, Evelinko. 16 je naše numero. Potěšně něco, 15 nechceme. Auťáka chceme třikrát, 44 o 1, 39 není tam, 8 taky ne, 10 taky ne, 12 bohužel, 29 o 1, 24 nic, 25 nic a 9 bohužel taky nic, škodíca, pojď ještě obrázek aspoň přihodit. Tady máme loď, kolo, perlu. Nic a tady máme mušli, kotvu a kraba, takže bohužel tady na obrázkách už nic nepřiskočilo, ale aspoň tam máme teda nějakou výhru na čísle 16 a ta je zase navrátil, já se pícnu z tebe, rýbo,
A z tebe padá šupina za šupinu normálně. No dobré, no, tak aspoň vratéčka teda, aspoň jsme něco našli lepší, než abys měla všechny tři nevýherní, že? Takže aspoň takhle a jdeme na tvůj poslední výběr a to je teda velký matysák, toho jsme tady dneska neměli ještě ani jednou, ani jednoho, takže ty jsi chtěla desítku, takže jdeme na ní. Pojď jo. Aj, dárek. Dárek a lováky, no. Kdybys tam dal radši dva matese. Tak pojď matesáky tady aspoň. Nic, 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 nic a nic sakramensky, takže tady jsme matesa neobjevili a pojď nám dát aspoň zhodná numera. 5 a 28 to nevypadá stejně, 7 a 2 taky ne, 20 a 10 taky ne. A 29 a 35 bohužel taky ne. Takže Velinko je jediný výherní, jediná ta rybka výherní, kde byla teda vratéčka. Takže bohužel dneska takhle musím tady ty dva hodit na nevýherní kupicu a tady ten jediný teda hážu na výherní. Jinak teda máme 1100, jo. Máme jenom litr ve výhrách dneska, no to je masakr, hej. A takže tím jsme jakoby uzavřeli predikci, což znamená, že vyhrála teda třetí možnost, říkám to dobře. 900 až 1300, jo, mám to teda vyhodnotit na třetí možnost. Pojďte mi to jenom potvrdit, ať tam nepicnu nějakou blbost, já tady zatím zapnu Twitchák. A rovnou to odstřelím teda. Takže počkej, jo, tady vybrat výsledek. 9, možnost 3, 900 až 1300. Pic. Máte to tam. Takže to je i vyhodnocené. Takže takhle teda do predikce to máme teda vyřešené. A jinak teda jako masakr, no, dneska. Dobrá tady nevýherní rolátka. Tady proběhla, ty krásu. Má krabice se má čím aspoň najít, no, jenom pár výherních losů, jenom s vratkama de facto. Takže dneska žádná jízda teda, já se to ještě aktualizovat, jestli tam někdo něco nepřipsal na poslední chvílicu. Náhodou nepřipsal. Nepřipsal, takže takhle máme dneska vyřešeno. Takže co byl dneska jako nejlepší hit? Nejlepší hit jsme měli prostě 2x. To jsme chytili tady na lose zapade, tady na lose zapade a tady na lose za kilo, kdy jsme chytili 2 kiloča. Takže to byly nejlepší viny prostě dneska, jo, to je masakr, hej. Takže tady 2x, tady 2x a tady 2x. Jaj. Tak to je hodně slabotka. Hodně slabotka. Bohužel, no, co se dá dělat? I takové dny jsou. Takže lidičky, dneska takhle kartice stírací teda. 34 jsme jich tady setřeli, bohužel dneska žádná sláva, uvidíme. A ještě mě jich tady dost zbylo, takže myslím, že na jednu, možná na dvě lososovačky to ještě dá. Myslím, že tam budou jako ve zbytkách něco lepšího, když dneska jsme vybrali to horší. Snad jo. Snad jo, takže příští neděli se uvidí a já potom přiberu samozřejmě nový losy, takže to se nemusíte bát, že by tady jste neměli z čeho vybírat, ale dneska takhle po 8. hodině začínáme teda ještě Apolíčko, kde dneska máme společnost Tom Horn a budeme testovat novou gamesku od nich, co tam mají na Apolu přidanou a potom budeme projíždět i jejich klasiky, takže doražte pokecat, pokoukat, zasoutěžit, zatipovat o nějaké buďáky, kdo budete chtít a určitě se budu na všechny těšit, jinak teda příští neděli od 18.00 zase tady na stíracích karticích a jinak každý den po 8. hodině na automatových streamech. Budu se na všechny těšit, jinak krásný zbytek večera a dobrou noc, bando.